Zdravím vás Fyzik 3 u takového doplňkového dnešního dílu. A proč? Nějaký doplňkový dnešní díl? Tak za prvé je 31. srpna a přesně před 16 lety jsem se narodil, takže mám dneska narozeniny. A to znamená, že jsem chtěl připravit něco trošku jiného, i než obyčejný ten. Obyčejný díl nějaké jiné hry, co natáčím běžně. A tak jsem se rozhodl po nějaké době zase ukázat vám Minecraft a tohle je, když se disconnectnu, náš server, který jsme založili zase se Stevem, protože Destiny jedničku nám bohužel jsme ho dlouho neplatili, tak byla odstraněná, ale tohle jsme se rozhodli, že už budem průběžně platit si vlastní server, takže kdyby se někdo chtěl přidat, kdo má koupený Minecraft, stačí říct, jako, ale samozřejmě by samostatně bydlel někde jinde a pomáhal by nám třeba s placením. Ale to je jenom tak vedlejší. A tak bych vám teda ukázal, co tady zatím máme, jo. Jak vidíte, tohle je náš příbytek. Začáteční. Máme ohrazení kolem domu. Toto bylo pro villagery, protože jsme si tady udělali zombie villagery, jsme si předělali na normální. Tak to máme oplocené, aby nám tady nikdo nechodil. Zde máme slepice, většina nám utekla, zde byla jeskyně, to jsem musel za toto. Tady je stromová farma, jak vidíte tady až tam dozadu. A pavouk. Tak jo lidi, já jsem zpátky a bohužel jsem zjistil, že mě došlo místo na disku. Takže jsem musel smazat něco, abych mohl dotočit tohle video. Skončili jsme u stromové farmy a pak jsem nejspíš chtěl jít do netheru a tak, ale nevšiml jsem si, že mě došlo místo a já jsem se tady rozkecal. Takže tady jsme jenom v XP farmě, kde se tady stojí, tady se jde nahoru, tady dolů a tam padají zombíci a tak. A docela jsem se tady rozkecal u toho, nahoře jsem to osvětlil, vyrobili jsme spoustu kamenných mečů na rozbíjení, ukázal jsem tam sklad, ale teďkans už teda nic neukážu, protože jsem to už jednou stočil, tady nám jedou zombíci, takže jenom bych řekl to, co jsem už jednou řekl, že v poslední době hodně lidí přeje mě všechno nejlepší, hodně zdraví, bla bla bla. A proto teďka bych to změnil a já bych chtěl popřát vám, ať si co nejvíc užijete školní rok, který zítra začne. Teda pokud nejste už, pokud nejste menší, než ještě nechodíte do školy, anebo chodíte do práce, tak těm, co chodí do školy, což je nejspíš většina, přeji. Teda ať si to nejvíc, co nejvíc užijete a dám takovou malou radu. Já totiž v posledních dnech jsem si říkal, a netěšil jsem se do školy a říkal jsem si, to bude zase špedeli, chápete, je vstávání, ráno, brzo, bože, co další, ty prostě ty učitelé zase sněsněvat, dohadovat a ty nudné sedění prostě v těch lavicích a poslouchání těch jich řečí, ale já jsem v tom hledal jenom to nejhorší a proto čím víc toho horšího budete hledat a myslet, že je to hrozné, tak tím horší to bude. Takže se snažte si říkat, těším se, uvidím zase lidi, které jsem neměl možnost přes prázdniny vidět, pokecám si s nima. V jídelně zase budou dobré obědy, teda jak u koho, jo. Někdo má špatné obědy, někdo dobré. U nás se to střídá, někdy je to příšerné, někdy je to zase dobré. Těším se na jídlo z bufetu, z automatu, těším se na IVTčka. Informatiku, jak bude učitel diktovat a budu mít v nauších sluchátka a ignorovat absolutně co říkat a hrát Royal Revolt na zadním komplu. Prostě všechny různé kraviny, co si ve škole užíváte, tak myslete prostě na to, že zas to bude sranda a užijte si ten školní rok co nejvíc, já vím, že to zní divně, ale prázdniny strašně rychle utekly. Hodně jsem toho zvládl přes prázdniny. Užíval jsem si je, jak víte, náš kanál zažil spoustu toho. Jubilejní 600 odběratelů, teďka nedávno. Začal jsem teďka novou sérii Sniper Elite 3. Přes prázdniny jsem začal i novou sérii Darksiders, bohužel tu jsem ukončil a vymazal díly, jestli jste si toho nevšimli, protože
Už jsem to hrál tolikrát, že absolutně nevím, co bych tomu říkal, nic se tam nedokáže překvapit a nebavilo mě to, takže jsem to smazal. Ještě máme jednu nerozehrátou sérii ze sériu se sama dvojky, ale tu na tu nemažuji, protože tam máme hodně dílů a nechci se na ní vykašlat, jednou to dotočíme, ale teď jsem sériu se smazal, takže až ho někdy dám, uložené hry tam mám furt, budem pokračovat a někdy. Takže určitě Sniper Elite 3 dotočím, budu se snažit, protože to nehraju za kamerou, nevím, co mě čeká. Naučil, jo, a poslední díle, co jste viděli, co teďka uploaduju, tak jak se nemohl použít ten obvaz, už jsem si vzpomněl. Teda už jsem si vzpomněl, už jsem přišel na to, čím to bylo. Dozvíte se to v příštím díle. Jo, no, jsem byl trošku blbec, ale takže už to bude trošku rozumnější. A ty vole, ta hudba. Nechám to tak. Takže užívejte si. Nevím, co bych na to dál řekl. Ale vám stojí péra, vy čuráci. Těbero.